Ahoj, já jsem Magdalín, vítám vás u dnešního speciálního videa, protože mám tady jednoho vzácného hosta a dneska je to název videa Cvičím s Danem. Yes, zdravím všechny, přesně tak, takový trošku jiný prostředí, že jo, než asi jsou lidi u tebe zvyklí. Jsme tady právě v posilovně, že jo, naší soukromí. Protože kdybychom natáčeli ve veřejném fitku, tak tam budeme dělat neskutečný bordel a lidi se na nás budou dívat jako co se děje, že jo. Takže jsme právě... Tak oni na mě koukají normálně jako lidi, jako na debila. Ale ve fitku o to víc, každopádně proto jsme tady a my mysleli jsme si takový video, kdy si projdeme pár triků, prostě jako zacvičit si, jo. Není to jako, že nechceme ukazovat, že zvedáme nějaký váhy, ale prostě držet se ve formě, super, určitě je to důležitý a přece jenom vznikli jsme z opic a už i opice prostě měly nějaký pohyb a oni určitě neseděli za počítačem jako v dnešní době naše generace, že jo. Jinak, každopádně dole v popisku videa budete mít jeho kanál a zároveň se neváhejte podívat na kanál na Vejšku. Jezdí moc, kámo, dík moc. Tak jdeme na to, ne? Super, tak jo. Jsem, ale dneska asi pojedeme, rozdělíme se dneska s pojedem záda. Záda. Takže si vybereme nejspíš nějaký stroj, protože tam vlastně není moc co by dělal jako člověk chyb. Samozřejmě jedno ručky tady taky máme. Momentálně tady není moc, protože jsem to šel reklamovat, ale pojedeme klasický záda, takže si myslím, že se můžeme se asi přesunout, koukneme se tady, co bychom mohli dneska jet. Aha. Asi se rozcvičíme tamhle hned vlastně tady. Aha. Jo, zatím takhle sundáme, klidně si sundáš tady do závaží. Je. Yes. Sundáme. Yes. A teď konc důležitý bude, takže si přesuneš se tam. Vždy bude si hlídat, aby si vlastně třeba cvičenicky měl rovný záda, že jo? Jsou samozřejmě lidi, kteří přijdu do fitka, stalo se mi to, že jsem šel cvičit s kamarádem a tahal něco ze země a tahal to takhle spletej. Má to jakoby vynit, člověk neměl dělat, protože pak vlastně se říká, že ti to zůstane a budou lidi chodit takhle. Takže proto máme tady vlastně to zrcadlo, předotná první cvik, což bude vlastně z tohle tyčí. Jedu to záměrně takhle, my vlastně my si tím, co budeš cvičit, aby si viděl zrcadlo, jestli máš ty záda rovný, ale tak. Nebo chybný, ale... Lopatky k sobě, vezmeš si konstu tyč takhle, jo. Trošku se předkloníš, jo, do podřepu a tak k sobě. Jo, takhle. A lopatku k sobě dáváš, tak to je první cvik. Takže to jenom vyzkoušej, jestli bude připadat moc lehký, tak tam můžeme rovnou dát závaží. Takže to jenom musíme vyzkoušet pohyb. To bylo mi tam dát 50 kilo. Ale máme je tady 25, 25. A tyč samo o sobě má 28,5. To je přesně tak. To je jakoby víc k sobě ty ruce, víc k sobě. Tak, přesně, na úrovni jakoby ramen. Tohle pokrčíš. Takhle. Přesně tak, koukneš se, narovnáš záda. Přesně a k sobě takhle. Přesně tak. Podél jakoby stehen, to jdeš. Někdy se můžeš můj překlonit. Přesně. A vlastně, jak dáváš lopatky k sobě, tak už cvičíš záda. Takže to je první cvik. Budeš ti trošku přiložit, jestli ne. Co? Takže tohle je zatím ještě lehký. To je ještě lehký. OK, takže teď už asi jdeme přiložit váhu. Klidně polož na zem. Dáme tam třeba... Standardně, třeba 10, jo? Takže to si sundáme. 10, jestli tam najdeš. Je to úplně nahoře, jestli tam došáneš. Sítku dáme. Na rozcvičenou. Super, převezmu. Paráda. Hele. Tak, zase předvedu. Pobereme, klidně vlastně můžu ukázat ze strany. Možná. Přesně tak. Se vezmeme tyč. Ano. Předkloníme se, záda rovný, ne. Takhle, takhle. A takhle. A jedu. Stejně jako předtím. Přesně, já asi podjel takhle. Ano. Jo, pokud prostě nebudeš moc, to odloží člověk. A můžeš vyzkoušet, hezky zrcadlo si můžeš hlídat, aby si měl rovný záda. Takže to je vlastně první cvik. Tak je dobrý, máš to dobře. Já kouknu zatím na stream, co říkají lidi. Tak to je síla, tohle to dáme. Krambo nějaký, ne? Vždycky cvičíme večer, když už ostatní nemá energii, tak my teprve začínáme. Ale to je taky tím, že stáváme ve dvě odpoledne. Takže jsem byl pár na kůru. Super, tak jo, asi už ti nebudem přikládat, ne? A ti už nebudem přikládat. OK, takže to by byl vlastně první cvik. Ano.
To zatím můžeme nechat, protože já si svůj trénink odjedu až pak, že jo. Takže to můžeme takhle nechat. To vezmu jenom a přemístím to takhle. Sem. Jo, další cvik. To asi znáš. Přítahy. Přítahy, ale ještě tam roztáhnu. Ale to je právě ono. Ono je právě dobře, že to člověk nedošáhne, aby vlastně ti nohy visely. Takže příklad, jo, já to mám blbý, protože jsem vysoký. To jsem vysoký, ale to je... Proto já musím pokrčet takhle nohy. Oh. To máš dobrý, že můžeš viset. Takže přítahy klasický, typu takhle zhruba. A jedu. Takhle a jedeš. Jedna, dva, tři, čtyři. A kolik zvládneš prostě? Jo. Tak krásně. Tak to se nevěděl, krásně to cítíš. Jo, lopatky podježí se. Přesně tak, zkus. Spíš možná ty po straně, zvládneš to? Já. Buď můžeš chytnout to tady, anebo tady. Co se ti bude dělat? Srdce. Přesně tak, hezky. Tak, zkus. No. Málem, hele. Já si občas pomáhám. Ještě, že vlastně občas ve fitku, když je to prostě těžší ze začátku, tak ve strojky jich pomáhá, to tady máme. Takže já si občas pomáhám tak. Jo, příklad, já jsem tady vysoký zrovna, ale si chytnu, až jakoby vyskočím a pomalu se pouštím dolů. Jo, vyskočím. Ty vlastně bys musel podle mě si trošku pomoct takhle a pomalu se pouštět dolů a vlastně cítíš, jak tam pracují ty svaly. Jasně. Musíš to zvládneš? Tak postavit jako na to a právě to. Jo, a pomalu se pouštět takhle, vlastně jsi zaklněný, že jo? Pomalu se pouštíš dolů. Zvládneš to? Tak co tohle to bude síla, dám jak pánové. Co nejpomalu? Tohle to bude síla, mega síla. Ale já myslím, že to zvládne. Přece jenom u nás třeba ve škole, když jsme cvičili, tak u nás bylo vždycky dodal 10 chybů, dostal jedničku a pak to šlo postupně dolů, že jo? No a jakoby, jak už to lidi se to naučili, tak pak dali dodá 20 chybů, jste na jedničku a to už neměl nikdo. Takže někdo dostali 5 ke stělocviku. Jasný, jo. Tak jdeme na to. Jo. Tak to zkus aspoň jednou. Vyskočit tam, můžu spouštět. Aspoň jednou. Pojď, hezky. Tak. A co než máme tu. Já tiž tak pomůžu, hele. Dej nohy dozadu. A pojď. A pomalu to. Tak. Jo, je to tam. Dobrý. Je to tam. Právě člověk tím, že pomoci, když ty nohy máš taky lehčí. Mám to lehčí a pak to neví. Jo. A už jedím ty svaly, už ty svaly jsou horký. Hele, pracuje tady u toho biceps, ale nejvíc by měl pracovat vlastně do lopatky, no, záda. Takže já se ještě odjedu 10. A pak může být ještě na... Dá se říct předposlední cvik na záda, pak můžeme jít ruce, něco lehčího, co už nám bude asi líp. Nám bude určitě líp a každopádně to bude super. Já už sundávám mikinu, už je mi horko, já nevím jak to bude. Já jsem chtěl sundat hned, protože lepší je na žádku si sundat mikinu, ta pak nám je fajn a prostě jede té bomby. Jo, ale je horko, takže poučet se. Tak, paráda. Jak to vypadá sám, lidi? Vypadá to tam zatím dobře. Zatím Denis je viděl na stream. A mezi tím, co jsme tady to docvičovali, je fakt těžký. To musíte fakt jako silně posilovat a pomoct si s tím, nebo nikomu jít člověka, který vám podrží nohy a je prostě, jo? Takže se nebojte, říct nějakého kamaráda a prostě spolu to zažít. A my teda jdeme na to pokračovat. Ale jdeme pokračovat, se nám to můžeme vodet. Vodet tady, dosud jsme tady. Posunu to tady trošku. Tak, ale další je. Já tady pověru podložku. Jestli ti nevadí, že je růžová. Mě to nevadí. Jo, nevadí, okej. Okay. Když je růžová, nebo ještě fialová, nebo ještě tam je. Srdíčková, nám to úplně jedno. Připravím teda. No. Tohle. A všechno to sem. A pojedeme. Přesně, tady má stavit trošku níž. Přesně, nebo není kde. Tak. Takže závrží, tady to bude takové. Takové dáme na 10.
Jo, předvedu. Lidi, jestli to taky pamatujete. Tak, takhle se to přeš nohama. Chytneš to. Takže nohy nemáš takhle, ale pokrčený. Koukneš se, aby si měl rovný záda, tady zrcadla. Takhle, při sobě. Protože svičím pořád. Ty záda, pořád. Jo. Takhle se dozadu lopatky k sobě. Tak jo, nechám to na tobě teď. OK, OK, šefe. Jestli si musíš dělat zrcadle rovný záda. Kouknu. OK. Pojďte si jenom psát, nudím se lidi, tady už to vzniká jako i čet. Tak. Přesně, záda narovnat. Dobrý. Ještě klidně, klidně to. A ty pozadu. Přesně tak. Jo. Tak. Rychle tam a pomalu zpátky. Přesně. Takhle dokud prostě už nebudeš moc. No lidi. OK, tady nám z toho live streamu vznikla normálně seznamka. Takže... Super. Takže cítíš záda? Jo, cítím velice ráda. Super, tak vidím, že jsi dal hodně opakování, takže teď už předvedu, naložíme úplně na plno, já si dám pár opakování. A teď mám vlastně, mohl tam se stroj, 15, on se zdá hodně, jo, máš tam všechno, ale ono to je jakoby v reálu málo, takže když to tady vezmeme. Všechny. A jeden. Jedna. A pořád stejně. Dva. Tři. Tak, paráda. Paráda. Každopádně, než půjdete do Poslově, najdete se nějakého instruktora, protože jste sami a si to nezvládnete ve tím rodičátek sami. Nejsem teda trenér, to bych chtěl říct, ale ze mě už cvičíme jak 3 roky, jakoby přestávkama, no, chodíme jak dát. Ale vlastně na začátku jsme se taky chodili s trenérem, aby nás to naučili, že jo, protože tam byl tady jenom sám nějaký kluk. Ten šel mé bez trenéra a po roce byl nějaký, chodil na křivou, měl jednu ruku větší než tu druhou, jo, že prostě musí se to člověk pojít. Prostě musí být jenom toho těla, aby prostě mohl cvičit a tak dále. Přesně, trenér ti třeba řekne, jako by, hele, jsi nakloněný moc nalevo, nebo narovnej se, nebo je ti dřepy třeba níž. Takže on vždycky tě správně jako ještě nasměruje. Zkusíme ještě nějaký cvik. Určitě. Tady jeden stroj, kdy vlastně jsme protočili záda nahoře. Ano. A ještě tady máme tady dole, záda. Záda. Takže ještě bychom měli dát jeden cvik. Ještě už a ještě tady budeme umělčovat, bychom to podělili z těch cvíká komplet a... Kompletně cvik, prostě nic. Přesně. Tak. Já to dneska se moc nepřebudu, protože mě extrémně bolí nohy, ale... Sem. Odložím si telefon vedle, protože... Aby ti to nespadlo. Když se spíš nepřutí. A tady je takový další cvik. Ještě než tě zasnívám, pak se mi říká nezávažný. Když se opřeš. No. Jo, asi to nespadlo, ale vlastně jdeš to takhle. Dolů. Ano. A nahoru. Jo, musím to se jít takhle. Je to 15 teší. Já to je takový, že jsme pohodlní. Jo, ale... Ono to nebude, ale i tak. Jak jsem takhle úplně nejlepší. Já to zkusím. Já to zkusím a uvidíme, jak to bude mě. Tak, přesně tak. Nohy se za mnou zapřou. Tak, dobrý. Přesně, prosím, až se... Přesně, jak mě začít dopředu se posuň. Je trošku. Dobrý. Ještě, tak, přesně. No, takhle, přesně tak. Tak, a jedno. Jo, tady, úplně odpore, ještě níž. Tak. No, co není, že to bylo vlastně lehký hlavní, ale co tady? Nevím, jestli to bude, jsi takový kratší trošku. Ale vlastně cítíš to pak tady. No, jak já to spodní záda. Tak tak. Tak, no, jakoby, tenhle ten stroj je udělaný asi pro další. No, ale... Protože vlastně, ty bys musel posunout ještě víc sem. No. Takže pro pětí vypadne na hudy, jo? No, to právě. To to takže, je. V podstatě tohle se dá pak nahradit i některýma náma, protože se jede tady. Tady jo. Ale dneska nebudu dělat, protože to je moc složitý. To se tohle dlouho vlastně, takže se dá odsaď. Tak. A jo, mám pravdu záda. Prostě jedu nahoru dolů.
Takže je dobře, chápu. Jo, ale mohla si to... Můžeš to zkusit, ale... Teďka... Půjde si to dlouho. Teďka to jako na dvou. Yes. Jako na dvou, tak už jako... Na krvě, že to jako Michael Bar. No tak, že tehdy si mohla to, ale... Už se na to má nějaký kaštol. No, ale jde jako, podobně. No, ale ten má taky kuchu doma. Ale že by je asi větší půl. Vždycky, ale každý den ten, takže to vypadá jak, fakt jako na hodně. Jo, on je fakt na hodně. Jako on dá do vědětu ráno, on to vytírá hned jako bejt. Já se kouknu, když jsou lidi, že to vyskoušej. Proto mě mám mě roka. Dneska se tady chovala vždycky o sámský kratek, ale vlastně na mém hodně kanále, to bylo sámský. To se všechno vypadalo. Kameraman, jak to si, jak to bylo cvičeno? Skvěle. Ne, já jsem to tak úplně nepozoroval, ale to by byly záda. Aha. A do videa asi stačí, nebo budeš jít ještě. Ještě. Tak to bude stačit. Můžeme i ruce. Můžeme i ruce, no. Ne. Tady není moc co zkazit, čapnete rovný záda od sobě, tak a nahoru. To. A vlastně lopty zůstávají v kudu, nehejpejte s nima dozadu dopředu, ale prostě takhle. Je rovnoměrně. Přesně, lopty jsou furt na stejném místě a vlastně cítíte, ten biceps pracuje. Takže je to dvoje, kámo. Jo, jo. Tak jdeme trošku si dáme, pánové. Ještě ten zvládnu. Tak, hezky, narovnat přesně. Nahoru a dolů. Přesně. Budeš tím ubrat nebo dobrý? Dáš to? Tak. Tak. Takže to by asi... Prvneček asi stačí. Prvneček asi stačí, já musím Max se pochválit, že všechno, veď do všeho se hnul, ničeho se nebál. A chceš tomu něco dodat? Každopádně on tak jako se snaží dělat pro to maximum. Takže každopádně nepomeňte odebírat jeho kanál. Hlavně se podívejte na kanál na Vejšku, protože to tam, udělá vlastně budeš taky dneska, že jo? Bože? Ty budeš vlastně taky v tom, tam na Vejšku, v tom, no co vyjde zítra, dá se říct, jo? No. Pravda. A každopádně dole v popisku bude se video kanál i zároveň i na to Vejšku. A dílejte to mezi... Dílejme si často přátelé, kamarády, kamarádkám, nech like, odběr a zatím ahoj. Lidi, a hlavně odebírejte Maxe, protože říkám, kluk je namotivovaný a vlastně ničeho se nebojí, je do všeho prostě jde na 100%. A to se v dnešní době moc nevidí, že spoustu lidí hledá výmluvy, proč nemůže, se nechce, ale máme půlnoc, Max přijel a prostě šel do toho, takže to cením a málo kdo opravdu takhle, takhle vytrvalý nebo aktivní, že jo. Já třeba ještě než ukončíme toto video, dodám, že já jsem vždycky zvyklý chodit včas, pozdě a vždycky po každou chvilku jsem ho ptal, každou minutu, každou sekundu a on prostě kvůli očima, že prostě už to nedával. Ale já tam ještě seděl, dával jsem si vodní dýmku a ty už mi psal, že jsi na místě. No a právě to, že lepší chodit dřív než pozdě. Takový by to mělo být u všech, ale u mě je to bohužel zatím ještě opak, ale snažím se to trošku polepšit do příště. Tak takže každopádně mějte se krásně a tím ahoj. Čau. Rock one.